Dnes jsme zavítali do Brumovic za panem starostou Krlecem a já se rovnou zeptám. Pane starosto, jaký byl rok 2023? Řekl bych, že pamatuju lepší roky. A v globále, když shrnu tento rok, tak byl průměrný. Co se týče práce obce, radnice nebo vůbec spolupráce s občany, tak já v tom nevidím zásadní rozdíl. Občané chodí za mnou, já chodím mezi ně. Spoustu věcí se člověk dozví. A mnohdy tu motivaci můžete najít taky v některých pohádkách. Já se tu a tam občas vmísím mezi čerty nebo mezi Mikuláše a v podstatě mám tu možnost, že přijdu přímo k těm lidem do rodin. To dělám prakticky už mnoho let a dneska jako starosta toho využívám a vidím a řekl bych, ano, v tomto království je to hezký. Ti lidé jsou šťastní, rodiny jsou krásné. Rok 23 bych spíš hodnotil z horšího hlediska po stránce mezilidských vztahů vůbec napříč světem. A to je prostě tendence, která je nepěkná, nehezká, nepříjemná. Je potřeba prostě víc dbát na výchovu dětí a už vlastně od toho, jak je silná rodina, jak ty děti jsou v pohodě, tak bude i ten dospělý člověk mnohem lépe reagovat a prostě zase se možná vrátí úcta mezi lidi. Čili to je spíš takový povzdech. Jak hodnotíte fungování úřadu? Z mého pohledu, už tím, že za námi chodí spousta občanů, kteří nejenom, že by měli štiplavé poznámky, ale naopak spíš se mi stává, že přinášejí rady nebo doporučení, že to formou nějakého pohovoru vzájemného, kdy prostě ti starší spoluobčané říkají, nebylo by špatný udělat to tak a tak. Mísí do toho ty své zkušenosti letité. Takže z mého pohledu obecní úřad funguje dobře. Vždycky tady někdo je, nestává se, že by bylo zavřeno, že bychom spali do 9, že by jsme na to v pátek kašlali. A myslím, že občané si to považují a vědí, že ten synergický efekt tady funguje mezi lidmi a vedením obce. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Nejtěžší rozhodnutí pravděpodobně bylo udělat kroky pro výstavbu, pro investora, pro výstavbu budoucí sluneční elektrárny na obecních pozemcích. A ten krok nejtěžší bylo dát výpovědi pachtýřům, kteří na té půdě hospodařili, kteří tam měli i trvalé kulturní porosty. Což samozřejmě jako člověk žijící tady v této naší jihomoravské krajině, jak se říká, klučení vinic nebo kácení stromů, nejsem toho zastáncem. Na druhé straně ekonomický pohled a samozřejmě i krátkodobý pohled do blízké budoucnosti, kdy víte, že ti pachtýři jsou už v důchodovém věku a síla, která by na těch vinicích pracovala, ta ubývá, nejsou lidi na nic. Tak je to asi jediný slušný, dobrý, moudrý řešení. Takže tento krok byl velmi těžký. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý v roce 2023? Jedna z nejlepších věcí, které se za této éry pětileté udělalo, tak je v podstatě pořízení infocentra. A to infocentrum není jenom infocentrum pro turisty, ale především je to v podstatě spolkový dům. Jak se řekne v Německu, Bundeshaus. Je to spolkový dům, který vlastně slouží prioritně pro schůzky našich aktivních důchodců. To je pondělí, ve středu a v pátek. A když vidíte, že ti důchodci jsou nadšení, že se schází ne v počtu 5, ale 15, 12, a že pořádají na vlastní náklady nějaké takové jako návštěvy třeba větrného mlýna v sousedních Kloboukách nebo různé další poznávací takové, jako bych řekl, mikro zájezdy ve dvou, ve třech osobních autech, tak je to krásný. A když potom přijdou sem společně všichni a prostě řeknou tu svou myšlenku, jak jsou spokojeni, jak ti šedesátníci, sedmdesátníci, osmdesátníci
jak do toho infocentra rádi chodí a projevují i zájem o, řekl bych, místo v budoucím penzionu pro důchodce, že by tam chtěli bydlet, až se nám podaří tenhle ten penzion nějak dotáhnout do konce, tak je to podle mého názoru prostě fantastická věc. Setkávání je vždycky příjemné. Co se naopak nepodařilo uskutečnit? Vizí plánu vždycky je spousta. My jsme malá vesnice o 1000 obyvatelích a máme malý rozpočet. To je mikrorozpočet proti tomu, co mají státy nebo velké města. Takže s těmi 16 miliony toho moc nepořídíte. A na druhou stranu, co mě mrzí, že ještě nemáme, tak je přístupová komunikace do průmyslové zóny. To znamená, to není obchvat, ale je to vlastně samostatná silnice, která by přiváděla kamiony, kterých sem jezdí desítky denně do tří velkých firem, tak by je přiváděla vlastně mimo centrum obce, což nás enormně zatěžuje. To se nepodařilo, věřím tomu, že se to podaří. To bych přesunul do možná otázky, pokud byste jich chtěl položit, co plánujeme, co bychom chtěli. Tomu se dostaneme. A pak zatím se nepodařilo dokončit nebo prakticky navázat na cyklostezku LVA, Lednicko-Valtického areálu, která k nám směřuje od sousedních obce Kobylí. Ale myslím si, že v roce 2024 tohle to taky dokončíme. No a pak samozřejmě jsou takový ty lokální opravy chodníků, místních komunikací, které jsou odvislé samozřejmě od dotací, které zase v této turbulentní době úplně nejsou. Takže pak zvažujeme investovat za své, kolik můžeme. To se nepodařilo. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? Daří se ho naplňovat? Já si myslím, že ano, že my tady nemáme bláznivý volební programy, samozřejmě musíte zůstávat vždycky nohama na zemi, vědět, kam se můžeme s těmi přáními dostat. Řekl bych, jedna z věcí, která, a můžu to už říct nahlas, která je v jednání, jsou vlastně tak jakoby ve společenství sousedních obcí, to znamená Krumvíř, Morkůvky, Boleradice a hlavně Klobouky, potažmo potom Kašnice a další, na dohodě, na, řekl bych, umístění zubařů, kteří by sem chtěli jít. My jsme zjistili, že ten zájem, neže by nebyl, ale tady ta destinace je natolik zajímavá pro tyto lidi, kteří třeba pochází i ze Slovenska, ze Záhory, že by se sem rádi dostali a Klobouky jako město tomu fandí hodně a jsou schopni a ochotní poskytnout jak ordinaci, tak dokonce i vlastně místo k bydlení, to znamená nějaké byty, které to město má k dispozici. Takže to je úžasná věc, to se těším, že bude. No a samozřejmě půjdeme dál, tak jak jsme slíbili. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? To je samozřejmě ošemetná otázka, ale to zastupitelstvo u nás je 15 lidí v zastupitelstvu, včetně mě. Je z mého pohledu velmi dobré, protože byť samozřejmě musí být i opozice a je dobře, že tam je, tak se dokážeme dohodnout prakticky na všem. Tady se nemusí křičet, tady se nemusí prostě vytahovat zuby, i když je to někdy nepříjemné, ale je to o tom, umět se domluvit. A to je dnes v dnešní době docela, bych řekl, velký problém. A my to dokážeme. Na jakou významnou, smutnou, veselou událost z minulého roku vzpomínáte? Tak smutných událostí pár bylo, to nebudeme rozebírat. Veselé události, veselých je spousta. Víte co? Asi nejpěknější je, když jdou děti ze školky anebo ze školy, protože já tam za nimi chodím čas od času přát jim nejenom na začátku roku, školního roku, ale i v průběhu se vidíme, tak prostě se mi líbí, když ty děti na mě prostě zamávají a ahoj starosto, jo? Není důležité, jestli tykají nebo vykají, ty děti to mají jinak, ale prostě máte pocit, že i ty děcka ví, že tady něco se děje a děje se to snad správně,
No a když potom s pohledem těch 5 let, kdy jsme začínali, vidíte ty děti už dneska jako třeba 10 leté a ten vztah je stejný, možná ještě vřelejší, tak to potěší. Takže to je taková veselá historka. To úplně není, ale je to příjemný. Když vás někdo zastaví na ulici a zeptá se rok 2023, co vám první vyskočí na mysli? Když to vezmeme v globálním hledisku, tak samozřejmě jakési konflikty, které napříč světem probíhají. Nechtěl bych do této otázky zapředávat, je to složitý a samozřejmě úhel pohledu každého může být jiný. To je první věc. Samozřejmě potom je nějaká si energetická krize, která z mého pohledu, dalo by se o tom diskutovat, proč to tak je, protože vidím, že elektrárny máme pořád stejný, zaměstnanci tam chodí, všechno se vyrábí stejně, nevím, proč je to dražší. OK. To je asi to hlavní, co mě vyskočí. Co se týče tady v tom našem mikroměřítku, tak řekl bych, významný prvek je to, že jsme založili energetickou společnost jako dceřinou společnost nebo příspěvkovou organizaci pod obcí a šlapeme do, řekl bych, budoucnosti s vizí být energeticky co nejméně závislí. To je zase, spíš bych řekl, další věc, kterou můžeme možná se ještě probrat. Rok 2023 už končí, nastupuje rok 2024. Jaké jsou pro vás priority do nového roku? No, to jste mě perfektně nahrál, protože to je přesně vlastně odpověď na to, co jsem říkal před chvílí. My jsme minulý týden dostali zprávu z ministerstva o přidělení dotaci, o kterou jsme žádali, a to je právě dotace na příští 3 roky, kde budeme budovat fotovoltaické panely na obecní budovy. To znamená, příští rok začneme na té největší střeše, to znamená škola, školka. Budeme pokračovat čistinou odpadních vod, budeme pokračovat tady touto střechou, co máme, Sokolovnou a infocentrem, to znamená, tato investice je během 3 let, je to v řádech desítkách milionů a tím vlastně dokážeme si tu elektřinu vyrobit sami, prioritně pro čistinu odpadních vod, která nám neustále každý měsíc bere téměř 10 MW. A když to dotáhneme do toho zdárného konce, tak jak si představujeme, tak budeme mít například i kogenerační jednotku na výrobu tepla a světla ve školce a ve škole. A pokud bude nakloněna samozřejmě legislativa, což by měla být, tak se pustíme i do sdílení energií, to znamená nejenom v rámci našich budov, ale mezi občany, spoluobčany, možná do budoucna i mezi vesnicemi. To je, bych řekl, příliš velká vzdálená budoucnost, ale v tomhletom jsme, bych řekl, na předních místech, už protože se o tom píše v novinách, že nějaké si Brumovice někde na konci okresu Břeclav tady v tomto šlapou. Takže to je velká věc. Jaké investice připravujete pro rok 2024? Tam bychom chtěli, jsou takový, bych řekl, 3 hlavní směry. Jednak samozřejmě tady ta fotovoltaika, vůbec energie. Druhá záležitost je pohnout s bývalým obecním úřadem, s tou budovou ve smyslu udělat z toho právě byty pro seniory, což je ve fázi jakéhosi teď studií a přemýšlení, jestli tam bude 5 bytů nebo 7, jak to využít, aby to bylo bezbariérový. Samozřejmě to taky balík peněz, taky to bude stát minimálně 10 milionů. No a další věc je potom, jak jsem řekl, neobchvat, ale přístupová cesta, prostě pokročit v tom dál tak, aby jsme se dostali do situace, že se to dá postavit. Problém je, že to vede napříč pozemky, které patří jednotlivým lidem. Těch majitelů je tam asi 45, toto všechno. To bude zajímavý. To bude nejtěžší oříšek. No a samozřejmě ještě bych rád sáhl na nějaký ty místní komunikace, protože to chce prostě každý rok aspoň ten kilometr opravit, možná i nějaké chodníčky, to tak je, to je potřeba. A v neposlední řadě pohnout s tím, aby firma, která nám už několik let slíbila, že dobuduje optickou síť, tak aby to dodělala.
Nás to nezatěžuje, to je jejich investice, ale to je zase ten rub tady toho, té skutečnosti, že my na ně nemáme bič. Takže doufám, že to bude pravda, že ty slova nebo takové to slibování z jejich úst se stane skutečností. Na to navazuje moje další otázka. Digitalizace obce. Web, kabelovka, po případě vyřizování dokumentů. To je přesně ono. V podstatě ta optická síť toto všechno bude splňovat, měla by být v zemi, to znamená, že by to nemělo jakoby hyzdit nějaká kabeláž na nějakých podpěrách. Mají na to ještě 3 roky, ale já věřím tomu, že to v roce 2024 bude a těším se na to. Novinky v odpadovém hospodářství. Prioritně, co se podařilo, tak budeme mít, získali jsme dotaci, vyřídili jsme všechny potřebné věci a budeme mít kompostéry, to znamená v tomto smyslu v lednu nebo v únoru vytvoří se smlouvy, nájemní smlouvy a budeme ty kompostéry dávat spoluobčanům. Jinak, co se týče třídění odpadu, tak v tomhletom já nevidím žádný problém, to děláme už mnoho let a děláme to dobře. A kdyby nám do toho sběrného dvora nelezli občas lidi, nějací divní, kteří tam hledají nevím co, asi zlato, tak máme prostě papír v papíru, železo v železe, sklo ve skle a televize na přípravu pro recyklaci. Jo, máme smlouvy samozřejmě s těmito firmami, takže toto funguje velice dobře. Poplatky v roce 2024. Poplatky se nám zvedly, bohužel, ale není to žádná drastická věc. Řekl bych, že to spíš kopíruje inflaci. Jo, není to o tom, že bychom potřebovali zedřít spolu občany, potažmo své děti a sami sebe. Všechno se musí nějak zaplatit a ty poplatky tomu odpovídají. Není to žádná hrůza. Co bude pro obec nebo pro vás osobně největší výzvou v roce 2024? Když jdete do kandidátky s tím, že je možný, že se z vás stane zastupitel, tak vás to musí trošku zajímat a musí vás to bavit. A já mám to štěstí, že mě tato práce baví a já bych chtěl ten svůj elán a ten entuziasmus udržet a tlačit dopředu tak, aby to bylo vidět. A možná trošičku se taky dívat sám na sebe, protože být tady 8-10 hodin denně taky není vítězství. Je potřeba možná někdy si jít zaběhat, nebo aspoň projít po krajině a to mě chybí. Vy už jste to sice naznačoval, ale zeptám se ještě jednou, jak se připravujete na nárůst cen energií? Ze vším souvisí všechno. Pakliže někdo sáhne do jakési vyrovnané hladiny cen energií versus pracovní síly versus všeho, co máme, tak se vám to vrací zpátky. My jsme velice těžce vymýšleli rozpočet na příští rok, protože jsme se neměli čeho chytat. Rozpočty na obcích, ve městech, potažmo i možná ve státech, se dělají tak, že vy vlastně odhadujete ty příjmy. A jak chcete odhadovat příjmy, nebo respektive výdaje, když jeden rok vám stojí energie 2 miliony a druhý rok 4,5, a nebo nevíte. Jo. Takže my samozřejmě se snažíme mít, když to řeknu od začátku, budovy energeticky co nejméně náročné, to znamená zateplení. Teď sedíme v nové radnici, to byla rekonstrukce budovy. Tady sami vidíme, že je to 600 metrů čtvereční ve dvou patrech a prostě třeba loni jsme platili 35 tisíc za plyn. To je cena v normálním rodinném domku, takže je vidět, že se to dá udělat. A samozřejmě směřování právě tady tou energetickou společností, příspěvková organizace směrem, jak si bych řekl, výroby vlastně elektřiny ze sluníčka. Možná časem, až se to zase nějak protrhne, tak možná budou nějaký větrníky. Samozřejmě ne u domů, ale když jedete Rakouskem nebo Německem, vidíte, že se tam toho ti kluci nebáli. Už dávno se toho nebáli. A prostě tam to funguje. A dokonce bych řekl, že je to tak pěkně koncipované do krajiny, že to tam je pěkný. Jo? Takže toto je asi jediná cesta rozumná. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Před pár lety jsem se stál poprvé nebo dědečkem jakoby u vnuka, který dneska už má 6 let a rok 23 s tím, že tady ho hodnotím jako spíš špatnější než lepší, tak zase naopak musím říct, že se mi narodila první vnučka,
a vnuku už mám dneska celkem 4, tak předsevzetí je věnovat se těmto dětem. Co byste popřál brumovickým do nového roku? Já jsem si připravoval a pouštěl jsem do rozhlasu takový přáníčko pro spoluobčany na Štědrý večer. Myslím si, že zůstanu u toho přání, protože jsem řekl, že lidem přeji štěstí, protože jeho mezi námi málo. Přeji všem zdraví, protože jeho potřeba. A přeji všem lásku, protože lásky není nikdy dost. Děkuji za velmi příjemný rozhovor. Já taky děkuju.